Závěrečný podnik FIA ETRC se podruhé v řadě konal na okruhu Jarama, nedaleko Madridu. Okruh, který v loňském roce oslavil 50. výročí od svého vzniku, byl pro rozhodující klání letošní sezóny velkolepým místem. Dvě důležité otázky stále zůstávaly nezodpovězeny. Kdo skončí v celkovém pořadí ETRC na druhém místě? Antonio Albacete nebo Adam Lacko? A udrží britský závodník Oli James za svými zády svého největšího rivala Jamieho Andersona a prosadí se na trůn Grammar Cupu? Bienvenidos al Jarama. Vítejte v Jaramě. Více než 30 tisíc španělských fanoušků se již těší na duel mezi Antoniem Albacetem a Adamem Lackem. Tabulka průběžného pořadí šampionátu ukazuje, že druhého Antonia Albaceteho a třetího Adama Lacka dělí pouhé 3 body. Španěl má v Jaramě výhodu domácího prostředí. Žije totiž nedaleko Madridu a víceméně zná každý metr trati a každou zatáčku trati. Více než kdokoliv z jeho soupeřů. Adam Lacko, český jezdec hájící barvy české stáje Bagheera Racing Team, by ale rád věci zvrátil ve svůj prospěch a Albaceteho překonal. Jeho ambice ovšem vyžadují téměř perfektní víkend, bez jakýchkoliv incidentů a technických problémů. V sobotní kvalifikaci a Super Pole dominoval již jistý šampion letošní sezóny, Jochen Hahn, a to i přesto, že poslední dny pro něj byly těžké. Jeho otec Konrad Hahn v Le Mans sice s hrdostí sledoval zisk 6. titulu svého syna, krátce na to ale zemřel. Conny, jak se mu přezdívalo v pedoku, také v minulosti závodil stahači. Byl rovněž spoluzakladatelem Hahn Racingu, kterému zároveň šéfoval a byl duchem tohoto týmu. Jeho smrt je tedy velkou ztrátou. Jochen Hahn svůj slib dodržel a pro start závodu si zajistil první příčku. Jednalo se již o jeho 13. pole position v sezóně. Vedle něj stál Antonio Albacete. Španěl byl před závodem optimistický, neboť si v Super Pole vyjel pro start lepší pozici než jeho soupeř Adam Lacko. Právě mezi těmito dvěma se rozhodovalo o celkové druhé pozici. Druhá řada byla čistě německá. Na třetím místě totiž stál Sascha Lenz s Mannem. A na čtvrtém Steffi Halmová s Iwekem. Až jako pátý stál na roštu Adam Lacko, kterému se sice nevedlo v Super Pole, v kvalifikaci ale zajížděl ještě lepší časy než Albacete. Před startem prvního závodu ETRC panovalo v Jaramě velké vzrušení. A je odstartováno. Jochen Hahn jede vnitřkem okolo boxové zdi. Je na vnitřní straně i v první zatáčce a dobře si pohlídal Albaceteho. Tady jedeme s Antoniem Albacetem. Španěl se nachází na druhé pozici před Sašou Lencem, který je stále třetí. Čtvrtá je Steffi Halmová a pátý Adam Lacko. Čech by se rád dostal dopředu. Již od první zatáčky bojuje se Steffi Halmovou, která se svým Iwekem snaží získat více prostoru. Český závodník závodil vždy a je tomu tak i tady. Německou závodnici v bílo-oranžovém tahači se startovním číslem 44, který je silný jako tygr, ale nemá šanci předjet. Téměř až na konci jede Erwin Kleinagerford se svou Scanií, který si chce tento víkend pro sebe pojmenovat. Vepředu jede Hahn před Albacetem, pak je mezera mezi ním a Lencem, poté můžeme vidět další mezeru a teprve potom jede Halmová. Ta se musí bránit dvěma bývalým šampionům, Lackovi s Kišem. Je tady poslední kolo, poslední metry. Jochen Hahn protíná cílovou pásku svým typickým vítězným smykem a získává tak 13. vítězství v sezóně. Druhý končí Antonio Albacete, třetí již s velkou ztrátou Sascha Lenz. Je to velmi emotivní a dojemné vítězství pro Jochena Hahna a pro celý tým. Je to první vítězství a první trofej, u které není jeho otec. Na Connyho Hahna myslí v tento moment úplně každý.
Toto jsou výsledky prvního závodu v Charamě. V Grammar Cupu stále ještě není rozhodnuto a Antonio Albacete navyšuje svůj náskok na Adama Lacka na 10 bodů. Více udělat nemohl. Španělský hrdina ještě musí udělat jednu věc. Přivítat se s fanoušky. Všichni závodníci nyní po 4-kilometrovém okruhu absolvují jedno kolo v dvouposchodovém autobuse. Více než 30 tisíc fanoušků přišlo na okruh, aby jej mohli spatřit, povzbuzovat a oslavovat. Antonio Albacete, muž, který řve jako motorová pila. Grammar Cupu by si teoreticky mohl ve druhém závodě zajistit titul Ollie James. Brit vede již od začátku sezóny v Misánu a ohrozit jej může již jen jediný soupeř. Jeho krajan, Jamie Anderson, který se stal šampionem Grammar Cupu loni, měl velmi silnou druhou polovinu sezóny a potenciálně by s Jamesem ještě mohl zabojovat. Díky pravidlu obráceného startovního roštu bude stát na pole position René Reinhardt. Vedle něj se postaví José Rodríguez, který skončil v prvním závodě sedmý. Na třetím místě stojí Maďar Norbert Kiss, vedle něj Adam Lacko, který potřebuje za každou cenu vyhrát, pokud chce bojovat o celkovou druhou pozici. Tady je start z pohledu Norberta Kisse. Je to působivý obrázek, když jsou tyto pětitunové tahače blízko sebe. Za Kissem je Adam Lacko. Maďar se své třetí pozice nechce vzdát. Za nimi Rodríguez a Reinhardt. Jochen Hahn je na 8. místě. Za ním je na 9. místě Anthony Žaněk ve žlutém manu. Nyní se vezeme s Jamiem Andersonem a poslouchejte pozorně. Na levé straně se poškodila pružina. Anderson se snaží vyhnout se svým tahačem bariéře, ale bez úspěchu. Havárie je nevyhnutelná. Poslední incident z poloviny úspěšné sezóny a z poloviny sezóny plné zklamání. Poslední naděje na titulu jsou pryč. Neuvěřitelné, že Anderson se ještě po tak tvrdém nárazu dokáže se svým tahačem vrátit zpět do pedoku. Jeho tým a pár pomocníků se snaží vyměnit poškozenou pružinu, aby se mohli zúčastnit restartu. Andersonově týmu ale nezbývá čas. Je tady druhý start, okolo 50 minut po Andersonově havárii. Již neuvidíme startovní čísla 7 a 77. Chybí také poleman Reinhardt. Němec musel zajet do boxu okamžitě po útoku ze strany Adama Lacka na začátku druhého kola s poškozeným rávkem a pneumatikou. José Rodríguez nyní vede. Nyní jsme ve voze Jochena Hahna. Šampion je v prvním kole za Kissem a na stejném místě jako Anderson vyjíždí mimo trať. Dokázal ale svůj tahač skrotit a vrací se zpět na trať. Měl štěstí. Nyní jedeme s Josem Rodríguezem. Ten je ve čtvrtém kole pod tlakem Adama Lacka. Před Rodrígueze se dostávají jak Lacko, tak Kiss. Krátce na to předjíždí v šestém kole Portugalce i Halmová, Albacete a Hahn. Padá tak na šesté místo a drží za sebou Sašu Lence. Albacete dohání Adama Lacka, je na čtvrté pozici. Následuje jej Jochen Hahn. Oba se snaží dostat na pódium. Steffi Halmová je ve štěrku. Pravděpodobně uklouzla na olejové skvrně, která vytekla z tahače Fabia Citignoli. Hahn a Albacete jsou tak o jednu pozici blíže čelu. Ollie James je sice až desátý, ale nejlepší v Grammar Cupu. Je na cestě za titulem, jelikož Anderson již v závodě nepokračuje. Poslední kolo. Jamesův kolega Adam Lacko vede před Kissem. Třetí je Albacete, čtvrtý Jochen Hahn, pátý Sascha Lenz, který také předjel Rodrígueze. Čech vyhrává třetí závod v sezóně.
Vítězství je ale v ohrožení, jelikož Lacko je vyšetřován kvůli kontaktu s Renem Reinertem ve druhém kole, který Němce vyřadil. Čech je oslavován jako vítěz, ale je potrestán 10-sekundovou penalizací za zmíněný incident s Renem Reinertem a padá až na 6. pozici. Lacko ztrácí vítězství. Tady je záznam Lackova útoku na Reinerta. Tak toto vypadalo. Malý šťouchanec, kvůli kterému Reinert minul brzdný bod a poté jej Čech vytlačil do trávy. Reinert se na trať vrátil přímo před Kiše s poškozenou pneumatikou, ale musel do boxů a pro restart se propadl až na chvost. Vítězství padá do klína Norbertu Kišovi. Albacete je druhý, Hahn třetí a 10. Oli James získává po dalším vítězství titul v Grammar Cupu. Nový šampion oslavuje svůj titul po vítězství na pódiu společně s mladým Eduardem Josem Rodriguezem a Ervinem Kleinagerfortem. Nedělní poledne v Charamě a třetí závod. Adam Lacko dodržel svůj slib, zajistil si pole position, stále se ale hádá kvůli penalizaci, kterou dostal den předtím. Španěl je až pátý, za ním je na 6. místě Štefy Halmová. V neděli je přítomno ještě více fanoušků než včera. Je tu start 3. závodu. Koukáme ze zadní kamery Saši Lence, který je vedle Norberta Kiše 3. Albacete v první zatáčce ukazuje nulovou toleranci k tahačům před ním. Recuenco, druhý Španěl ve startovním poli, byl nucen vjet do štěrku. Před ním bojují kursím José Rodriguez a Jamie Anderson. A Anderson si nevšimne rychle dotírajícího Anthonyho Žaňka. Rána! Je to další havárie pro číslo 7. Druhé kolo. Vedoucí skupinka přejíždí přes horizont pod obloukem Dunlop. Lacko, Hahn. Saša Lenz jede divoce. Hned za sebou má Antonia Albaceteho. Třetí kolo. Antonio Albacete předjíždí Sašu Lence a posouvá se na 3. pozici. Ervin Kleinagerfort zde jede na 10. pozici a na vedoucí příčce Grammar Cupu. Krátce na to je ale z bodovaných pozic vytlačen André Kursímem. Jezdec z Kánie dojíždí do cíle po pitstopu až jako 15. Nic moc. 7. kolo. Nejlepší trojce. Lacko, Hahn a Albacete si v této fázi nikterak neubližují. Španěl je spokojen se 3. pozicí a do posledního závodu by šel s 6-bodovým náskokem na Lacka. Lacko bere 3. vítězství sezóny. Za ním dojíždí Hahn s Albacetem. Souboj o celkové 2. místo se rozhodne v posledním závodě sezóny. Výsledky 3. závodu. Působivá 7. příčka pro Fabia Citignolu. Je to jeho nejlepší výsledek v sezóně. Je tu 4. závod a první 8. startovního roštu se otáčí. René Reinert stojí na pole position. Šéf velké logistické společnosti tuto situaci již dobře zná. Za Reinertem se nachází Fabio Citignola. Mladý Němec bude z první řady startovat poprvé v kariéře. Laola for Citignola. 3. Štefy Halmová. Vedle ní stojí ve 2. řadě Norbert Kiš. Španělští fandové by chtěli vidět vepředu svého miláčka, Antonia Albaceteho. Ten bude startovat ze 6. pozice. A hned po startu je atakován Lackem. Na čele je Reinert. Drží lepší stopu než Citignola. Za ním je Halmová, Kiš a Lenz. V řadě za sebou projíždějí první zatáčkou Hahn, Albacete a Lacko. Lacko se ale propadá za německou žlutou zeď. Tedy za Lence a Kursíma. Reinert má problémy s motorem. Vyjíždí z trati a pomalu zajíždí do pedoku. Kiš, který startoval ze 4. místa, přebírá vedení. Jsme stále v 1. kole. Lacko se vrátil před Lence s Kursímem a nyní se vydává stíhat Albaceteho. Mezi nimi je stále mladý Němec Citignola, který jede 4. Třetí kolo. Nejlepší čtveřice přejíždí přes horizont.
Za ní se ale dějí zajímavé věci. Citiňola ztrácí rychlost a ne zrovna hezkým způsobem jej vytlačuje Lacko. Saša Lenz dokázal zleva předjet. Lacko vytlačil Citiňolu z trati. Jezdec černého táče týmu Tankpool 24 měl štěstí, že do něj nikdo z pronásledovatelů nenaboural. Šesté kolo. Pohled z vozu Luise Rekuenka, svědka kolize mezi Andersonem a Citiňolou v boji o 11. místo. Rekuenko následně bourá do Citiňolova taháče. Španěl má štěstí v neštěstí. Může alespoň pokračovat v závodě jako ostatní. Štefy Halmová jede na druhé pozici. Za ní je šampion Hahn. Čtvrtý jede Albacete. Všichni tři nahánějí Norberta Kiše. Jehož náskok již ale činí 5 sekund. Luis Rekuenko má extrémně poškozené čelní sklo. Krátce na to v závodě končí. Je zde velké riziko, že by se něco mohlo stát. Vítězí Norbert Kiš. Druhý dojíždí se ztrátou 4,5 sekundy Jochen Hahn, který dokázal předjet Štefy Halmovou. Čtvrtý končí Albacete a pátý Lacko, což znamená, že Španěl končí na celkovém druhém místě s náskokem 7 bodů na Lacka. Poté, co ve druhém sobotním závodě zvítězil u zeleného stolu, se mohl Maďar v posledním závodě sezóny radovat ze skutečného vítězství, ačkoliv pro něj to bylo trochu hořkosladké. Výsledky čtvrtého závodu. Mužem víkendu je z mnoha pohledů druhý Jochen Hahn, který odvedl fantastickou práci a získal 4 pódiová umístění. Hrdý, ačkoliv z úplně jiného pohledu, může být i Erwin Kleinagerford. Tomu se podařilo poprvé zvítězit v Grammar Cupu. A tady je už konečné pořadí. Titul získává se 102-bodovým náskokem Jochen Hahn před Albacetem a Lackem. Nová sezóna odstartuje během posledního dubnového víkendu roku 2020 na Hungaroringu. Do té doby vám přejeme to nejlepší.